Je po válce. Na jejím začátku ujišťoval německý císař Wilhelm II., že válka skončí, než spadne listí. Jeho prognóza se nesplnila. Pro většinu mužů ve zbrani trvala 4¼ roku. Revoluční události, které se mezi tím rozpoutaly na území bývalé ruské říše, zkomplikovaly návrat domů 10 000 Čechoslováků, kteří uvízli na sibirské magistrále během občanské války. Často bez informací a spojení se světem, s politiky a vůdci, kteří mezi tím jednali se spojenci o výsledné podobě samostatné republiky. Naši vojáci, až později nazývaní legionáři, a bylo jich v roce 1920 na 60 tisíc, nakonec překročili hranice země, za jejíž samostatnost bojovali až po 6 letech. Zaslouženě byli při návratu oslavováni. Nejednalo se ale o jednostranné přijetí. Legionářští důstojníci jako nositelé pravdy o situaci v porevolučním Rusku byli doma takzvanou avantgardní intelektuální levicí označováni za reakcionáře a zastánce carismu, napsal filozof Václav Černý. Odkdy působili v Nové republice sovětské tajné služby, nelze přesně určit, ale nespochybnitelně se podíleli na zkreslení obrazu naší vojenské účasti v občanské válce. Později, od května 1945, tak začala postupná likvidace všech, kteří nestáli na straně komunistů. Nepohodlní byli zavlečeni do gulagů, následovali popravy, vyhnání z Prahy, ztráta zaměstnání. Přestože v létě roku 1918 psal světový tisk s nadějí o postupu Čechoslováku Sibiří, dnešní historické publikace zmiňují jejich účast v boji proti sovětské moci jen okrajově. Ještěže v zásuvkách sekretářů a psacích stolů nalézáme deníky našich dědečků a pradědečků. A teď vám z nich budeme vyprávět. Bylo to pro nás slovo znějící takřka středověce. Mělo zvláštní příchuť směšnosti a rytířského harašení zbraněmi. Na válku se myslelo jako na něco historicky vyřízeného, nač věřila dřívější lidská pokolení, ale ne my, rozumem obdaření realisté. Poznamenal si vydavatel Max Brod ve chvíli, kdy po 44 letech klidu vypukla ve střední Evropě válka plná děsu. Žádná generace nebyla tak brutálně zaskočena skutečnostmi. Opustilo nás štěstí. Všechny lidi opustilo. Na návsi se odehrávaly srdcervoucí scény. Pod křížem ve světnici rodného domu se mi dostalo požehnání od mé drahé matky. Naposledy jsem se rozloučil se svým otcem, abych ho již více nespatřil. Drahá matička, napomíná mne ještě, abych se v poli opatroval, abych se nevrátil domů zavšivený. Ani ona nechápala vážnost situace. Branou moc Rakouska-Uherska a důvěřuji ve všemohoucího, že mým zbraním dopřeje vítězství. Na nádraží se z hloučků vytvořily řady a do kasáren. Smrděla v nich špína, vzduch a lezly štěnice. Z protějších oken kývaly holky. Tak co?
Nikdo nesměl na poštu, za vrata, k obědu, ale k ním se pouštělo. Za pár zlatek. Neboť, řekl šikovatel, má-li z vás mít lejtnant radost, musíte jít ke kurvám. Pořádný voják je pijan, rabiát. Jen se nebát, takové prasáky potřebuje císař pán. Pojďte. Přestojím to alespoň já? Zmizely lesy, luka i krásný den. Zůstala místa, kde se není kam skrýt. A granáty, jako by měly oči, zabíjejí. Vystrašeni vzhlížíme ke svým důstojníkům. Zákopy se zdají spásou. Kupředu. Zapadl jsem do dolíku, z kterého trčel kulomet. Felík křičel, poháněl nás. Pozor, granát! Felík tluče lidi lopatkou, míří revolverem, až vojáček po vojáčku vyskočí a utíká. Zbabělost se trestá smrtí. Mrchy kupředu. Ležel jsem vtlačen do vlhké hlíny. Někdo mě nadával, někdo kopal. Bránil jsem se, oči nic neviděli. Nemohu. A přece jsem vyskočil. Čeho se bojíte? Rozkaz je rozkaz a voják je voják. Sakra, zabijím, ty nepřítele! Přišel Befel, zvan tuto sedláky, vyšli kopat jámy pro vojáky, nenašený vápno čistou vodu, to máte ho, já si za odměnu. V době vypuknutí války žilo na území Ruské říše mnoho našich krajanů, kteří se ve větších městech sdružovali do spolků. Je nám všem samozřejmě jasné, že musíme splnit svou sokolskou a národní povinnost a jít společně s ruskou armádou bojovat proti Rakousku, Uhersku a Německu. Jenže máme žluté rakouské pasy a tak jsme pro carskou policii nežádoucí. Zadrželi mě při čekání na vlak. Musel jsem se obden hlásit. Zprvu u policejního, později vojenského náčelníka. Pak přišly telegramy ohledně Čech. Jeho veličenstvo Gosudar imperátor nařídil, že Češi jako národ spolehlivý nemají být zadržováni. Přečetl jsem si v ruských novinách, že v Kyjevě organizují vojenskou družinu. Už koncem srpna se nás sjelo na 800 a složili jsme přísahu. Tak se dostavil do Michajlovského kláštera i Josef Švec. Mobilizace ho zastihla v přímořském letovisku Gelendžik, kde vyučoval tělesnou výchovu. Vždy si dokázal získat respekt vojáků i důstojníků. Poněvadž jsem nevěděl, jaký cíl bude přisouzen české družině a jaké služby bude konat, připravil jsem vše, jako bych šel na smrt. Rodičům a přítelkyni rozeslal dopisy, že už se asi nikdy neuvidí. Stali jsme se rozvědčíky. Znali jsme totiž většinou všechny jazyky, kterými hovořili rakousko-uherští a němečtí vojáci. Pokud jsme v přestrojení vnikli na nepřátelské území,
byli jsme pro ruské štáby velkým přínosem. Zakreslovali jsme mapy, snažili jsme se získat informace a pokud možno beze ztrát a bojů dostat naše lidi na druhou stranu k nám. Pokud bychom se dostali do zajetí, čekala nás oprátka. Kde domov můj, kde domov můj, všude stojí šibenice, dous není rád co více, do všech srdcí vstoupil jed, žaláš smrt, kam padne hled, a to je ta země česká, domov můj, země česká, domov můj. Na druhé straně zákopů se zvyšoval počet Čechů a Slováků, kteří přestávali aktivně spolupracovat pro blaho monarchie. Panoval mezi námi hlad. Jedli jsme mladé lupeny vyrážejících z buků a na koňských stanovištích jsme vybírali do hnoje zašlapaná plesnivá zrna kukuřice, které koně při krmení utrousil. Naše celá četa z toho strašného hladu snědla rezervní porci konzervy. Když nás načapali, Četas mi musel svázat ruce za záda, pak mne zvednout a vytáhl mne za ruce tak vysoko, že jsem nedosáhl špičkou palce na zem. Jaká to byla bolest, těžko popsat. Myslel jsem, že se ruce vykloubí a provaz mi zápěstí uřízne. Kdo nemá vše v pořádku, vezmi si špagátku, ke stromu se přiváže, aby dostal kuráže. Tak a dost. Kdyby na nás šli ty Rusové, jen ať si nás vezmou, ani ránu nedáme. Přece jsme sem nepřišli zdechnout. Odhaduje se, že do ruských zajateckých táborů se postupně dostalo na 300 tisíc Čechů a Slováků. Není v světě větší potěšení, jako být je plený rublíků, když ne. A potužíš se v zimě, stravu sneseš lehce, a na tvrdým dřevě mě konce spíš měkce. Zdálo by se přirozené, že se vojáci vzdávali, aby už dále nemuseli nasazovat své životy. O to překvapivější je fakt, že česká družina byla zavalena žádostmi o přijetí. Vrchní velitel Nikolaj Nikolajevič povolil, aby byli přijímáni do české družiny ti, kteří se přihlásí k boji ihned po svém zajetí. V Tarnově jsem se dozvěděl, že k nám mají přijít právě zajatí Češi a měl jsem u nich zůstat jako instruktor. Bylo jich asi 300. A tak doplňování velkých ztrát české družiny bylo zdánlivě rozřešeno. Celkový počet členů družiny se pak až do června 1916 nezvyšoval, protože se ruská strana začala obávat zárodku armád cizích státních příslušníků na svém území.
Co je to? Pašli! Duraky! Já tvoju mať! V kterém táboře nakonec skončíme? Jsme 3 dny ohladu. V sobotu jsem dostal kus chleba od Polky. Od té doby jsme nejedli. Hájek zabil síkorku kamenem. Byla hubená, ale teplá. V noci nás nadspali do chatrče. Žádný už nás nemá rád. Všim je počínají žrát. A vy nevíte, jak mě. A když mě lezou po těle. Šikovatel je svině. Vylejvá si vztek na Slovanech. Ale strava je tu i pro svině špatná. Byť jí dostaneš, ani se nenaděješ. Co to vyvádíš tady? Co? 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 Svině! Svině! Mezi zajatce se brzy dostal i Jan Gajer. Měl velkou smůlu. V Brazílii s bratry farmařil. Pak si koupil lodní lístek, aby přivezl i maminku. V Čechách ho zastihla válka a jako záložní důstojník musel rovnou na haličskou frontu. Žijeme tu jako dobytek, i když jsme se dávno přihlásili do carského vojska. Ne, nezradil jsem svého císaře. Tahle válka je válkou mezi Germánci a Slovany. Do tábora přijeli Češi, že my, Slované, máme povolení jít dobrovolně bojovat proti mocnostem na srbskou frontu. Podal jsem přihlášku. Velitel tábora se divil. Napřed z války utečete a teď do toho lezete znova? Bojujete proti své dřívější vlasti? Ne vlasti, Maceše, řekněme co nejmírněji. Proti Maceše. Dobrovolně se do války na Balkáně přihlásilo na 800 Čechů a Slováků. Mezi nimi mnoho budoucích generálů prvorepublikové armády. V Oděse jsme se cítili svobodní. Po 2 letech bez stráže. Nikdo nás nepočítal, nekontroloval, mohl jsem mluvit s kým jsem chtěl. Na novou uniformu nám dali 150 rublů. Bylo to tak na kalhoty. Kabát a čapku jsem si musel zaplatit ze svého. Většina českých dobrovolníků je již důstojníky a tak někteří Srbům velíme. V horách nás napadá smečka divokých psů. Zakusují se i do koní. Momci, tady nás čeká perná práce. I psi jdou s Bulharama. U Enže Machaly zůstalo na bojišti několik zraněných. V zákopech se ohlížíme a vidíme jejich těla ve vodorovné poloze. Jsou to naši ranění, naražení na bodáky. Bulhaři je drží tak dlouho, dokud nevypustí duši. V krajině pak stavení a v něm bogami, domorodkyně, ženy, vojáci a doba válečná. Ve vsi se po Srbech střílí a střelba se trestá. Muži se berou do zajetí, nejsou-li potrestáni na místě. Rytmické výkřiky, hrůzy? Ne, rozkoše. V chalupě na zemi mrtvý hospodář a žena, přístupná, zrůžovělá si uhlazuje sukni. To všechno je válka.
A pak jsme se ocitli v pekle boje. Tonda Pilař, slušnej chlap, připlazil se zelenej, stránej, vytřeštěný oči. Šlo to dobře. 8 kanónů jsme zbalili. Zakrvavenýma rukama si utíral rty a klepala se mu brada. Vidím servané svaly na noze. Asi se zbláznil, protože se smál. Dlaně měl provrtanou střepinu. Rozpínal mu bundu. 4 rány. Jakoby je neviděl. Sáhl si na kalhoty a řekl: je to dobrý. Břicho a ptáka mám v pořádku. Vzpomeň sobě, milý bratku, že jsi jenom zrnko prachu a že můžeš jedenkrát bačkorama zaklepat. Zdravých zbylo málo. Po těžké porážce srbské divize se Dobrudská fronta rozpadla. Do Ruska se na začátku 17. roku vrátila necelá čtvrtina dobrovolníků. A tady jsem poznal Radolu Gajdu. Mezi lékaři požíval vážnosti. Přestože měl na starosti hlavně administrativu, tak jsem tam i někomu pomohl. Dovedl nás nadchnout. Radola Gajda byl nejvýraznější osobností našeho vojska. Do Ruska přijel již jako kapitán a jeho kariéra rychle stoupala. Družiníci, kterým o hodnosti nešlo, sledovali jeho vzestup s nedůvěrou. V dobách bojů s bolševiky dosáhl hodnosti generála i v ruské armádě. Na Gajdu se Sibiřané v době úspěchů dívali jako na boha. Koncem 16. roku se Štefánikovi podařilo domluvit vytvoření samostatného útvaru, složeného z Čechů a Slováků. Když se dobrovolníci ze srbské divize vrátili do Ruska, tvořil se na Ukrajině již 3. pluk v čele s Nikolajem Petrovičem Mamontovem. Ten věděl, jak důležité je umění natchnout svěřené mužstvo. Naučil se česky a po prostudování české historie zvolil úspěchy husitů jako nejvhodnější motiv. Oživil tak kult slepého hrdiny. Proto jsme náš 3. pluk nazvali plukem Jana Žižky Strocnova. Mamontov některé přesvědčil, aby přestoupili na pravoslaví. Měli jsme si zvolit nová křestní jména. Jeden z bratrů trval na Oněginovi a nedal si vymluvit, že Onegin není křestní jméno. Prapor pluku navrhl Číla. Na hrod žerdi chtěl dát Mamontov pravoslavný kříž, ale prosadili jsme palcát. Antonín Číla, v pravoslaví pokřtěný jako Mikuláš, byl vystudovaným malířem a v Rusku šířil sokolské ideje, slovanství a fyzické odolnosti. Jen díky ní přežili mnozí dobrovolníci všechny kruté válečné události. Při jedné z prvních rozvědek mu nepřátelská kulka mířila přesně na čelo. Jako zázrakem narazila do uzávěru pušky. Ten se rozletěl na jednu stranu a kulka na druhou. Velitel kroutil hlavou. Tak už se vám do konce války nic nestane. A taky nestalo. A pak jsme se doslechli, že abdikoval car Mikuláš a vedení státu převzala prozatímní vláda. Do Ruska mohl přijet Masaryk. Jednal z politiky a zajel mezi nás. Byli jsme nadšení. Prvé zprávy o ruské revoluci byly neurčité a neuvěřitelné. Bál jsem se jí od samého počátku a když se dostavila, byl jsem přece a přesto nemile překvapen. Jaké budou pro spojence a vedení války následky? Následky únorové revoluce se dostavily brzy. Obyčejní vojáci získali lepší postavení, ale co z duší prostého, nevzdělaného vojáka? Přestali si vážit důstojníků, neposlouchali rozkazy a ruská armáda se rozpadala. Mezi vojskem působili bolševičtí agitátoři a rozklad carské armády velmi vyhovoval nepříteli, vojákům centrálních mocností.
Ruskou říší tak putují davy dezertérů. Východní fronta se rozpadá a na západní frontě Němci vítězí. Když Rusové ustupují, nasazujeme se my. Ke Zborovu několik našich pluků cestovalo několik týdnů. Mamontov se snažil plamenou řečí zastavit dezertéry, ale útěk byl masivní. Večer před bitvou praporčík Čeček připravil plán. Stanislav Čeček, družiník, se v Rusku ocitl jako zaměstnanec firmy Laurin a Clement. Byl velitelem slavných rozvědek, kdy se několika mužům podařilo vzít do zajetí několik set Rakušanů. Nad rakouské zákopy nechal vypustit balóny s hesly, ať Češi vstoupí do české družiny. V pozici zjišťujeme, že je tragický nedostatek munice. Čeho je ale dost, jsou granáty. Čeček požádal, aby se přihlásili dobrovolníci do první vlny. Za granátníka se hodí pouze ten, kdo je připravený padnout. Rozmyslete si to dobře. Bylo nutné vyvinout takovou rychlost, která by nepřítele překvapila. A zaútočit granáty, protože munice na příslušníky pluku nezbyla. Neuměli jsme granáty používat. Svobodník Sekanina, který jako jediný měl výcvik, vysvětloval, jak se které granáty zapalují a házejí. Při útoku byl pak jedním z prvních, kteří na drátech před zákopy zůstali viset. Druhý den ráno za 9:05 artilérie zuří. V panickém děsu třese se půl hodiny před útokem bratr Y. Hlasitě naříká. Napětí narůstá, kluci to už nemohou snést a žádají mne, abych zakročil. Poslal ho pryč, dal mu pár pohlavků a nepomůže-li to, vyhrožují, že ho raději se mi zastřelí, než aby zničil útočnou náladu druhých. Rozpomněl jsem se na Boha a matku. Přiklekl k chvějícímu se bratru a utřel mu slzy z hlínou zamazaného obličeje. Dýchej zhluboka. Selžeme-li my, dva jednoročáci, co mají pak dělat prostí bratři, kteří nemají vzdělání jako my dva? Jim máme být příkladem. Podívej se na mne. Já se také bojím, ale chci. A musím svým nervům poručit, aby se netřásli. Ovládni svoje tělo. Zkontrolovali jsme hodinky. Za 3 minuty útok. Za rodiče, bratry a sestry, za ženy a milenky, za příbuzné, přátelé a známé, za celý náš národ tam doma. Vše prostoupeno dýmem a prachem a touto clonou jsou chvílemi vidět ranění. A první oběti uvázlí již a visí na drátěných překážkách. Nepřítel byl útokem zmaten. Válečná kořist byla obrovská. V zákopech po nepříteli zůstalo mnoho děl a kulometů. Bratr Y, který předvečer psychicky skolaboval, včasně a statečně vyrazil a bojoval až do smrtelného zranění. Z 56 úderníků po skončeném boji zůstalo 16. Někteří z nich s lehkými zraněními, ostatní byli zabiti, nebo těžce a vážně zraněni. Zborov umožnil organizaci armády a armáda byla nezbytnou podmínkou svobody a samostatnosti. Bez naší zahraniční armády bychom té samostatnosti sotva byli dosáhli. Vítězství u Zborova přimělo změnit názor ruského ministra vojenství Kerenského na rozšiřování československých formací. Ze zajateckých táborů přijelo tolik dobrovolníků, že se vytvořily 4 další pluky a technické roty. Pocity vítězství ale netrvaly dlouho. Přes masový ústup ruských sil jsme se snažili udržet pozice do doby,
než se stáhne ruské dělostřelectvo a vozatajstvo. Ale nakonec jsme byli nuceni ustoupit. V 17. roce se šíří Ruskem další revoluční vlna a bolševikům se podařilo během jednoho dne ovládnout Petrohrad. V době převratu tvořili bolševici v ohromné ruské říši kapku v moři. Díky protiválečným heslům a nabídce půdy všem, kteří opustí frontu, se revoluce rychle šířila celou ruskou říší. Nechcem, dnes musí být buržujem, kdo byl včera ševcem. Přišel rozkaz, aby se do Kyjeva přesunul druhý střelecký pluk. Když jsme tam dorazili a obsadili klíčové pozice, vládl ve městě zmatek. Kozáci město opustili. Masaryk si přál, abychom se nevměšovali do vnitřních záležitostí Ruska. Proti bolševikům jsme jít nemohli a tak po krátké době byl pluk stažen. Mamontov byl za velké lítosti vojáků 3. pluku sesazen z vedení divize. Když 3. pluk při svém ústupu Ukrajinou pochodoval Kyjevem, vyšel Mamontov na balkon jednoho z domů na kyjevské třídě, sledoval pochodující pluk a slzel. Kyjev je dobyt. Svážejí se mrtvol, jako by to byla kupa brambor. Lidé chodí kolem a hledají příbuzné. Rudí vykrádají domy. Dámy kupují u vetešníka staré šaty, aby teroru unikli. V řadě mrtvých leží důstojník. Má vyražené obě oči. Na obnaženém těle nožem vyryté jméno cara. Uši arty chybí. V krvavých zubech odříznutý út. Musel ještě žít, protože je nakousnutý vlastními zuby. Došla zvěst, revoluce, že tam je, bambitkami, revolvery, střílej cara podvory. Po uzavření Brest-Litevského míru se Němci rychle posouvají do nitra země. Obsazují železniční stanice. Je nutné nechat Ukrajinu vlastnímu osudu. Na příkaz Masaryka se máme dostat do Vladivostoku třeba pěšky. V železniční stanici Bachmač jsme šli 300 kilometrů po blátivých cestách. Němci doráželi zuřivě, chtěli dosáhnout Bachmače stůj co stůj. Pak u Česnokovky řetězy německých střelců chtěli obklíčit naše levé křídlo. Vobrátilek dostal posilu, bolševické oddíly internacionalistů. Ale Němce z opatrnosti do bitvy nenasadil, kvůli známému heslu bolševiků, proletáři všech zemí, spojte se. V řadách bolševiků byly i ženy a několik jich u Bachmače i padlo. Robert Vobrátilek, právník a novinář, byl před válkou jako mnoho dalších přesvědčený antimilitarista. Připojil se k dobrovolníkům, kteří si jako on přáli, aby se Češi ve vlastní zemi necítili v monarchii nadále ponižovaní. Přežil svou smrt. Řada dopisů v náprsní tašce zastavila kulku těsně před srdcem. V šestidenní bitvě u Bachmače utrpěli dobrovolníci značné ztráty. Místní sovět je chtěl zadržet, aby zastavili postupující německé vojsko.
Češi měli namířeno na západní frontu. Čeček s dalšími veliteli objevili skryté výhybky a cesta k moři byla zdánlivě volná. Deset tisíc verst nás dělí od přístavu. A pak na západní frontu. Musí to být možné tu vzdálenost překonat, když to řekl Masaryk. En avant. Tak se řekne francouzsky kupředu. Sovětské noviny začínají štvát proti spojencům. Rozčiluje nás, že německo-maďarští zajatci, naši úhlavní nepřátelé, jsou propouštěni a najímáni jako žoldáci do rudých gard. Prosmíchá se, zle nám bude, táhnou na nás bandy rudé. Pak přišel rozkaz z Moskvy, že budeme odzbrojeni. Bez zbraní průjezd rozběsněným Ruskem nepřežijeme. Máme odevzdat svoje zbraně bolševikům. Na frontě zahazovali flinty a my je po nich sbírali. Bránili jsme jimi Rusko proti Němcům, zatímco oni jim je dávali za cigarety. Tak jen ať si teď pro ně přijdou. Vedení Národní rady v Penze pozorovalo tento vývoj s obavami. Českoslovenští komunisté získali značnou míru vlivu na Sovět v Penze. Kontrolují pohyb všech vlaků a bez jejich výslovného povolení nesmí ani jeden vlak opustit město. Prvním českým bolševikem s plnou mocí penzenského sovětu byl Brabec. Šmejdil v každém vagóně, pročichával, odtrhával prkna. Bratr Číla s ním zapředl divokou hádku a vyfotografoval si ho, aby měl toho lumpa doma na památku. Brabec totiž sloužil dříve právě u jeho roty. Tak kde máte ty další a rouši? Zbraně? Žádný nemáme. No nemáte. A dobře to prohledej. Tak co, je tam něco? Není. Aby se nás bránilo 10 jednou puškou, to přece nejde. Že? Museli bychom čekat, až nás 9 pobijí, aby se ten 10. mohl bránit. Sověti nám nemohou zaručit úplnou bezpečnost. Najednou došlo k ohlášení, že vojsko se rozdělí a každá část má jet jinou trasou. Tím pádem každá z nich bude zranitelnější. A jiná zpráva zase leká, že tu zůstanem. A něco prý ve vzduchu vysí, jen to uříznou. Můžem ještě jako kdysi tady uříznout.